Ahoj holky a kluci, hlásíme se po týdnu opět s dalším videem testovacím. Máme první podzimní den, takže nám s podzimem trošku přituhuje v testování a dneska už ochutnáme něco, co by vás fakt mohlo jako pobavit. Je to Pink Tiger, pochází z Brazílie. A je to teda Capsicum Firenze, je to cross mezi Budžolky a Pimenta de Neide, takže je to taková ala Budžolky, ale trošku něco jiného. Taková tigrovaná. Má to takový šmouhy tady fialový, takže proto vlastně Tiger, uvidíme no. Kterou chceš, tahle nějaká zelená jsem trochu. Tu ne, to je zelená, takže tuhle nebo tuhle. Baňatou nebo dlouhou? No, to je jedno, asi ono to bude pálit stejně. Asi takže. Jo, tak dlouho. My se jako moc neobědvali, tak doufám, že nám to neudělá pasiku v žaludku. To bych fakt nerada. To ve mně stá hezky žlutý. No, vzhledem k tomu, že to je z Budžoloky, tak se trošku jako bojím, no. Má mít jako rozsah celkem? Asi 150 až 300 tisíc. Takže uvidíme, jestli chytneme nějakou pálivou nebo mý pálivou. Já myslím, že to bude pálit i tak, že to bude mít 150 tisíc. Jako minulý týden jsme testovali a voní to až sem, takže jako voní se bojím trošku. Ale tady tyhle žlutý fleky. Kouká ty žlutý fleky. Já to nechci vidět. No, tak asi to bude trošku pálit. Ale já už jsem jí ochutnával. Trošku. Já jsem jí ochutnával. A... Každý máme trochu jinou představu o tom, co je troška. Mám větší. No to je jedno úplně, to už v tomhle tom jako neděláme nějaký rozdíl, jako to jestli je to o milimetr větší nebo větší. Voní to teda úžasně. Menší. Voní to teda úžasně, jo. Obávám svět asi vypálit. Úžasně, tak no. Bude taky úžasně pálit. Rozkousat hodně, no, hlavně. A už jim. Obláda se blbost. Já počkám. Myslím, že bude blbě. Tak už mě v příštím videu nikdo neuvidí. To se ovocní, ne? Hodně. Jako... Páně mě to na jazyku. Ale není to zas tak úplně... No. Takže pálí to. Ono se to samozřejmě trošku bude zesilovat. Pálí ale mě to nepálí jako... Teď v krku hodně, teď mě to pálí. Na horním patře vzadu. Vzadu jako... A pálí mě to trošku špička jazyka, ale hodně vzadu. Mě hodně jazyk. Hodně na patře vzadu. Máme ještě tak Niko. Jo, hodně napatře, že? A vzadu v krku. Jako zesiluje to. Zesiluje to. Chci? Strašný. Já nemám slov. V krku, hodně. Jako až úplně vzadu v krku, až se mi vlastně jako nechce vůbec mluvit. Mně se vůbec nechce mluvit. A mám zimnici. Ty sliny teda. Zalejhaj mi uši, to už se dlouho nestalo. No, jako pálí to slušně. Pálí to dost. Ale... Co jsem to chtěl říct? Nevím. Nevíš? Motá se mi hlava. Nějaký slušně. No. Hučení v uších. To nemám, ale pálí mě celá pusa, celá, úplně komplet. Mě strašně v krku. A jde to až trochu k těm mandlím. No. Teda. A což považuji za velmi nepříjemnou situaci. To je tak dojemný.
No, takže teď už zase nemáme jak mluvit. Já slzím, teda vypadá to, že to je dojemný opravdu maximálně, protože mě tečou krokodýlí slzy. Jako byla ovocná hodně. Ta teď chuť mě je to super. Hodně nemůžu říct. Že mě hrozně pálí pravá mandle, úplně krutou. Jo, v tom krku je to opravdu... Tam je to opravdu zlý. Ani tak mě nepálí v pusách. Jako jazyk. A vzadu. A teďko špičky jazyka úplně. Ne, to já mandle. Si tím, jak mluvím. Mandle. Tak to máte teďko zase lepší, zábavnější rok. Tak mi dej to mlíko. Hele. Nedá se svítit. Když musíš, ale ono už to, ono už to přestává trochu. Prčic. Přestává to. No, tak jako 300 možná. Já bych řekl, že 300 možná má, protože to je strašně to píchá do toho krku, do těch mandlí, úplně. No to je jehličky, fakt. Ono asi bude hodně záležet, jakou člověk bude mít ruku při tom výběru. No to je bezva. No. Dobrá, no. Já nevím. Já to neumím úplně posoudit, protože mě to teďko píchá do toho jazyka úplně jak... Kdybych se tam spála něčím hrozně horkým. Ale už to, v puse už to není. Ne. Já už to nemám v puse. Já trošku to cítím zase v břiši. To je ta lokie v tom. Ale paprička je fakt krásná. Jako... Je růžovoučka, fialový fleky. Milion plodů. Klame svým vzhledem. Tiger, no. Jo. Tak už ti to přestává? Ne. Já už jsem docela pohodě. Tam už nějak piješ to mlíko. No. Tak, máme ji v e-shopu. Už nějakou dobu. Teda, asi 14 dní. Takže kdo by chtěl pěstovat tohle peklíčko, tak doporučuji, opravdu. Doporučuji, doporučuji taky. Tak my se asi rozloučíme, ne? No, čau, na zdraví. A u dalšího videa příští týden zase. Zdar. Jo. No, ty prsty, ty mi nefungují. Mně nefunguje makovice. Tak, na zdar. Na zdraví. Thank you.